tvůj bratr zabil stráže a uprchl do pouště. O tuto záležitost jsem se už postarala. Poslala jsem za ním vojáky. Teď máme jiné starosti. Dostali jsme zprávu od nubijské princezny Asmary. Píše, že by nám byla ochotna poskytnout své zbraně. Nezmínila se však o tom, jaké zbraně má na mysli. Skutku tajemné. Jak víme, že to není římská past? Nevíme, Anton. Ve válce je však někdy třeba riskovat. Pokud Asmala tak mocné zbraně vlastní a my je získáme, mohlo by to dost možná změnit vývoj této války. Jestli tě odhalí, udělají římští velitelé všechno, aby získali odměnu vypsanou na tvou hlavu. S požehnáním Ra k tomu nedojde. Chci je zabít dřív, než to stihnou udělat. Tamhle je egyptská královna! Zapte ji! Katapulty! Tam tudy nikdy neprorazíme! Čekejte a připravte si luky! Thank you.
Tamhle je egyptská královna! Zapte ji! Katapulty! Tamtudy nikdy neprorazíme! Čekejte a připravte si luky! Dostaňte Kleopatru!
dávej pozor na... Kleopatro! Ha, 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 ha. Nám blázni, zapte ji! Tamhle je královna Kleopatra. Bojujte! Kleopatro, tak mi ji seber! Za Egypt! Vyrazíme na Memphis. Budu pro Octaviana překvapení.